Mezi hlavními příčinami nárůstu ceny vody v Praze pro letošní rok je podle pražských vodovodů a kanalizací kromě inflace a zvýšení provozních nákladů také navýšení nájemného, které pražské vodovody a kanalizace platí hlavnímu městu za užívání vodovodní infrastruktury. V letošním roce Pražané za 1000 litrů vody zaplatí 87 korun 39 haléřů, včetně 15% daně z přidané hodnoty. Zvýšit cenu vodného nám umožňuje smlouva mezi PVK a městskou firmou Pražská vodohospodářská společnost. Této možnost jsme využili a zvyšujeme cenu o inflaci. Zvýšení ceny vodného a stočného o 2 koruny za metr krychlový, tak pro průměrnou 4členou pražskou rodinu znamená přibližné navýšení měsíčních nákladů za vodu zhruba o 25 korun. Vodné a stočné by přitom mohl ještě zvýšit i pražský magistrát. Ten o tom ale nyní neuvažuje. My se žádným zvyšováním ceny nepočítáme. Trošku nás překvapilo, že PVK si chce zvýšit cenu vody o inflaci. Má na to sice právo, ale vzhledem k tomu, že by si měli snížit zisky o 150 milionů korun, že už by si do toho podle výnosu ministerstva financí neměli započítávat zohlednění nákupu společnosti, tak jsme předpokládali, že to tentokrát o tu inflaci nezvýší. Ale bohužel se tak nestalo, o tu inflaci to bude zvýšeno, ale jsou to pouze 2%. Všechny peníze půjdou na rozvoj pražské infrastruktury vodohospodářské. My na nájemném hlavnímu městu zaplatíme letos téměř 2,4 miliardy korun a další miliardu budeme investovat do oprav sítě a dalších úprav na naší síti. Nájemné, které platíme hlavní městu Praze, každoročně roste. Od roku 2002, kdy společnost Veolia vstoupila do pražských vodovodů a kanalizací, PVK zaplatil na nájem hlavnímu městu více než 30 miliard korun. V letošním roce tak pražské vodovody a kanalizace platí hlavnímu městu prostřednictvím Pražské vodohospodářské společnosti za pronájem vodovodní infrastruktury téměř 2,5 miliardy korun. Tyto prostředky by pak měly být použity na údržbu, opravy a obnovu pražské vodovodní sítě. Milan Řepka, Televize Praha.